Hezký noční čas, vážení a milí. Je sobota, krátce po půl druhé, a to znamená, že na stanici Český rozhlas 3 Vltava s námi můžete vstoupit do etické knihovny. Dnes budeme číst z Platónovy Obrany Sokrata. Z překladu Františka Novotného připravil Václav Cibula. V režii Václava Špidly uslyšíme Jiřího Adamíru. Nehlučte mi, občané aténští, bude-li se vám zdát, že mluvím něco přílišného. Neboť to nebude má řeč, co budu mluvit, nýbrž odvodím ji od původce, který je pro vás hodnověrný. Za svědka své moudrosti, je-li nějaká, si totiž pro vás povedu Boha v Delfech. Chairefonta bez pochyby znáte. Ten byl od mládí mým druhem a také byl vaším přívržencem. Spolu odešel do vyhnanství a s vámi se vrátil domů. A víte, jaký byl Chairefon? Jak prudký? Do čehokoliv se dal. A tak kdysi zašel i do Delf a osmělil se dát Bohu tuto otázku. A opakuji, nehlučte, občané. Otázal se, zdali je někdo moudřejší než já. Tu Pythia odpověděla, že nikdo není moudřejší. Nuže uvažte, proč to říkám. Chci vám totiž ukázat, odkud vznikly ty pomluvy proti mně. Když jsem tehdy uslyšel ta slova, přemýšlel jsem takto. Co tím asi Bůh míní? A co asi naznačuje? Vždyť já jsem si vědom, že nejsem ani dost málo moudrý. Co tedy asi míní, když praví, že já jsem nejmoudřejší? Toto hledání a pátrání konám pak já i nyní. Obcházejí mezi obyvateli města i cizinci, kdykoliv si o někom myslím, že je moudrý. A když se mi zdá, že není, pomáhají Bohu, dokazují, že není moudrý. A při tomto zaměstnání jsem pro nedostatek času nemohl vykonat něco, co by stálo za řeč ani ve věcech obecních, ani ve svých soukromých. Nýbrž žijí proto sloužení Bohu v nesmírné chudobě. Ano, tak tomu jest, občané aténští. Na které místo se kdo postaví, pokládá toto místo za nejlepší. Nebo kam je postaven od vládce, tam má podle mého mínění trvat a podstupovat nebezpečí, nic neuvažuje ani o smrti, ani o ničem jiném, kromě hanby. Když mě velitelé, které jste vyzvolili k velení nade mnou, stavili do šiků u Potejdáje, u Amfipole, u Délia, tehdy jsem vytrval tam, kam mě oni stavili, stejně jako kdokoliv jiný, a podstupoval jsem nebezpečenství smrti. Když mi však ustanovoval místo Bůh, jak jsem se domníval a jak jsem usoudil, že totiž mám věnovat svůj život filozofii a zkoumání sebe sama i ostatních, tu bych se byl, občané aténští, dopustil hrozného činu, kdybych byl to své místo opustil, zaleknu se buď smrti, nebo některé jiné věci. Toto pravím i pro ten případ, kdybyste mě nyní chtěli osvobodit a neuvěřili Anýtovi, který řekl, že jsem buď vůbec neměl přijít sem, nebo když už jsem přišel, že není možno mě neusmrtit, budu-li totiž osvobozen. Tak vám vykládal, budou všichni vaši synové docela zkaženi a budou provádět ty věci, kterým Sokrates učí. Na to byste mi snad řekli, Sokrate, my nyní Anýta neposlechneme, nýbrž tě osvobozujeme. Avšak pod tou podmínkou, že se už nebudeš zabývat tímto zkoumáním ani filozofovat. Pakli však budeš přistížen, že to ještě děláš, zemřeš. Kdybyste mě tedy, opakují, chtěli za těchto podmínek osvobodit, řekl bych vám, děkuji vám, občané aténští, mám vás rád, ale budu poslouchat více Boha nežli vás. A pokud budu dýchat a budu schopen,
Buďte jistí, že nepřestanu filozofovat a domlouvat vám a vykládat každému s kýmkoliv z vás se kdy potkám po svém obvyklém způsobu. Ty, výborný muži, si Athéňan, občan obce, která je největší a nejproslulejší svou moudrostí a mocí. A ty se nestydíš starat se o peníze, abys jich měl co nejvíce, i o pověst a čest, avšak o rozum a pravdu a o duši, aby byla co nejlepší, se nestaráš ani nepečuješ. A jestliže to někdo z vás popře a bude tvrdit, že se stará, nepustím ho hned a neodejdu, nýbrž budu se ho dotazovat a budu ho zkoušet i usvědčovat. A jestliže se mi bude zdát, že nedosáhl dokonalosti, ale říká, že ano, budu ho kárat, že si nejcennějších věcí váží nejméně a malichernějších více. To udělám na potkání i mladému, i starému, i cizinci, i domácímu. Avšak více vám, domácím, protože jste mi rodem blíže. Neboť to přikazuje Bůh. Rozumějte. A já se domnívám, že se vám ještě nedostalo v obci žádného většího dobra, nežli je to mé sloužení Bohu. Poslyšte tedy, co se mi přihodilo, abyste věděli, že bych nikomu neustoupil proti právu ze strachu před smrtí a v té neústupnosti bych třeba i zahynul. Povím vám věci sice nemilé a připomínající řeči na soudech, ale pravdivé. Já jsem, občané athénští, nikdy nezastával v obci žádného jiného úřadu, ale byl jsem členem rady. Naše rada právě úřadovala, když jste se vy usnesli hromadně soudit těch 10 vojevůdců, kteří nedali sebrat oběti z oné námořní bitvy. Usnesení protizákonné, jak jste v pozdějším čase vy všichni uznali. Tehdy jsem se já jediný vám postavil na odpor, aby se nedělalo nic proti zákonům, a hlasoval jsem proti. A ačkoliv byli řečníci hotovi mě zažalovat a zatknout, ačkoliv vy jste je k tomu pobízeli a křičeli, domníval jsem se, že raději musím na straně zákona a práva podstoupit všechna nebezpečí, nežli se ze strachu před vězením nebo smrtí přidat k vám, když se usnášíte o věcech nespravedlivých. Já jsem byl, jak se ukáže, po celý svůj život takový. I na veřejnosti, jestliže jsem byl někdy nějak činný, a právě takový i v soukromí, že jsem nikdy nikomu v ničem nepovolil proti právu ani jinému, ani žádnému z těch, které moji pomlouvači nazývají mými žáky. Ale necháme-li stranou dobrou pověst, občané, nezdá se mi ani spravedlivým prosit soudce a prosbami docházet osvobození. Nýbrž spravedlivé je poučovat ho a přesvědčovat. Vždyť soudce nesedí na soudě proto, aby dělal právo předmětem milosti. Nýbrž aby je rozsuzoval. A je pod přísahou, že nebude projevovat přízeň podle svého osobního zdání, nýbrž že bude soudit podle zákonu. Vždyť kdybych vás přemlouval a prosbami vás znásilňoval, vás, kteří jste pod přísahou, tu bych vás zřejmě učil nevěřit výsoucnost bohů a svým hájením bych přímo na sebe žaloval, že v bohy nevěřím. Ale tomu není ani zdaleka tak. Věřím, občané athénští, jako žádný z mých žalobců. A vám i Bohu ponechávám rozhodnutí o mně tak, jak má být nejlépe i pro mne, i pro vás. Nedlouhá to je doba, občané athénští, pro kterou budete stiženi zlou pověstí a obviňováni od těch, kdo budou chtít hanět naši obec, že jste usmrtili Sokrata, muže moudrého. Jistě totiž budou o mně říkat, že jsem byl moudrý, i když nejsem, kdo budou chtít vám dělat výčitky. Vždyť kdybyste byli počkali jen krátký čas, bylo by vám to přišlo samo od sebe. Vidíte přece, jak pokročilý je můj věk na dráze života a jak je smrti blízek. Říkám to ne vám všem, nýbrž těm, kteří mě odsoudili k smrti. A týmž říkám ještě i toto. Snad si o mě myslíte, občané athénští, že jsem odsouzen pro nedostatek takových slov, kterými bych vás byl přemluvil, kdybych se byl domníval, že musím dělat a mluvit všechno možné, jen abych unikl odsouzení. Ani zdaleka ne.
Jsem sice odsouzen pro nedostatek, ale ne slov, nýbrž smělosti a nestoudnosti. A pro nedostatek ochoty mluvit k vám takové věci, které by byly bývaly nejpříjemnější vašemu sluchu. Totiž, kdybych byl naříkal a hořekoval a dělal i mluvil mnoho jiných věcí, které jsou, jak já myslím, mne nedůstojné, které vy však jste zvyklí slýchat od ostatních. Ale ani dříve jsem se nedomníval, že se smí v nebezpečenství udělat něco nečestného. Ani teď nelituji, že jsem se takto hájil. Nýbrž mnohem raději si volím po takové obraně zemřít, než po oné žít. Neboť ani před soudem, ani ve válce nesmím já a nesmí ani nikdo jiný pracovat k tomu, aby stůj co stůj unikl smrti. Vždyť se v bitvách často ukazuje, že by člověk unikl smrti, kdyby zahodil zbraň a dal se do prošení pro následovatelů. Je i mnoho jiných prostředků k uniknutí smrti v jednotlivých druzích nebezpečenství, jestliže se člověk odhodlá všechno dělat i mluvit. Ale hleďte, občané, že snad toto není nesnadné, uniknout smrti. Však mnohem nesnadnější, že je uniknout špatnosti, neboť ta běží rychleji než smrt. A tak já, protože jsem pomalý a starý, byl jsem dostižen od toho, co je pomalejší. Kdežto moji žalobci, protože jsou silní a bití, byli dostiženi od věci rychlejší. Od špatnosti. A nyní já odejdu, byv od vás uznán za hodna trestu smrti. Tito však odejdou soudce od pravdy, uznání vinnými špatností a nespravedlností. Já přijímám svůj rozsudek. A oni také. Snad tomu taky mělo být. A myslím, že je to v pořádku. Co bude dále, o tom se mi chce dát i vám věštbu. Vám, kteří jste mě odsoudili. Vždyť jsem již v tom stavu, v kterém lidé nejvíce věští, totiž když mají zemříti. Pravím tedy vám, mužové, kteří jste mi vzali život, že na vás přijde trest hned po mé smrti a to mnohem těžší, než je ten, kterým jste mi vzali život. Vy jste to udělali totiž v domnění, že se zbavíte nutnosti podrobovat zkoušce svůj život. Ale dopadne vám to, jak já soudím, právě naopak. Ještě více bude těch, kteří vás budou zkoušet. Já jsem je nyní zdržoval, abyste to nepozorovali. A budou tím obtížnější, čím jsou mladší. A vy se budete horšit tím víc. Neboť jestliže se domníváte, že zabíjením lidí zabráníte, aby vám někdo nevyčítal, že nesprávně žijete, neuvažujete dobře. Tento způsob zbavovatí se soudců není totiž ani dobře možný, ani krásný. Ale onen je i nejkrásnější, i nejsnazší. Neumlčovat jiných, nýbrž zařizovat svou vlastní osobnost, aby byla co nejlepší. S touto věštbou tedy odcházím od vás, kteří jste mě odsoudili. Platónova obrana Sokrata byla dnes titulem, ve kterém jste si s námi mohli, milí přátelé, listovat v etické knihovně Českého rozhlasu 3 Vltava. S překladou Františka Novotného připravil Václav Cibula. V režii Václava Špidly účinkoval Jiří Adamíra.